Víte, že se celá řada zákonů cestou od návrhů k platným předpisům změní k nepoznání? Je tomu tak nejen kvůli složitému legislativnímu procesu, ale také vlivem zájmových a odborných skupin, které v zákonech zanechávají své otisky. Občané však nemají žádnou dostupnou možnost sledovat, jak zákony nabývají výsledné podoby. A právě to se Piráti rozhodli změnit. Představují aplikaci Otevřená sněmovna, která umožňuje lidem sledovat vznik důležitých zákonů, a to včetně vlivu odborných organizací. Na stránkách www.otevřenasněmovna.cz najdete návrhy, které jsou skutečně důležité, a transparentní proces je proto obzvlášť žádoucí. Díky tomu můžete v reálném čase sledovat, jak zákony vznikají, jaké odborné organizace či politici je připomínkují, ale také to, které úpravy se do zákonů skutečně dostanou a kdo je jejich autorem. A jak aplikaci používat? To se dozvíte z přehledných videomanuálů přímo na webu. Otevřená sněmovna by se měla stát standardem pro působení budoucích vlád. Je totiž důležité, abychom kromě zákonů samotných mohli sledovat i příběh, který stojí za jejich vznikem. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz.